Ahoj děti, jsme na straně označené F4 a pustíme se do druhého cvičení. Zadání přečteme společně na hlas, prosím. Přečti a napiš. Číst budeme článek a ten si připravíme pomocí tohoto cvičení, ale utíkat nám to nebude. Tak věta, nádech na začátku věty, tady je čárka, tady si můžeme přidechnout a na konci věty klesneme hlasem, vypustíme ten vzduch, vydechneme. Tak jdeme na první větu. Nádech. Můj pokoj je malý, ale milý. Zase nádech, pozor, dlouhá věta. Je tam stůl, židle, postel i police. Pozor tady na předložku. Nádech. Moje postel. Stojí v rohu. Další předložka. U okna je stůl a veliký fíkus. Nádech. Zalévám ho sám každý pátek. Pozor, předložka. Nádech. Na stole mám nový počítač. Výdech. Další předložka. Na polici leží flétna. A to byla poslední věta. Takže prosím, přerušte video. Určitě ještě přečtěte, doplňte tady ty úkoly, no a až to všechno uděláte, tak se vraťte, ještě si to přečteme a porovnáme řešení. Tak, dejte se do práce. Máte hotovo, tak jsem sliboval ještě jedno čtení. Trošku jsem zvětšil písmo. Tady, jo, tady si můžeme přidechnout, tady to bych zapomněl. Tady si dáme pozor na předložku, tečka, další předložka, tečka, tečka, hele, tady a ještě tady. Tak důležitá místa jsem označil a jdeme ještě jednou číst společně na hlas. Nádechy na začátku vět. Můj pokoj je malý, ale milý. Je tam stůl, židle, postel i police. Moje postel stojí v rohu. U okna je stůl a veliký fíkus. Zalévám ho sám každý pátek. Na stole mám nový počítač. Na polici leží flétna. Tak, výborně, máme přečteno. Tak a teďka tady je otázka. Přečteme ji společně. Co leží na polici? Otázka, otazník, ptáme se. Tak, a je tam předepsaná, předepsaná odpověď, ale jenom kousek. Takže tady máme na polici a kde to je? Která věta mi pomůže? Ta poslední, děkuji. Na polici, to tam máme, chybí nám. Leží, flétna. Tak, na polici, mezera mezi slovy. Leží, leží, l, e, ž, i, měkké, že má rádo jenom měkká i, leží. Fletna, takže zase mezera, na f, l, e, t, n, a. A na konci věty, tečka. Další úkoly, co je tady za květinu? Fíkus, kdybych náhodou nevěděl, tady mi Tady si můžu pomoci. Fi. Kus. Tak tohle je počítač. Slovo, které mi může pomoci, je tady. Po. Čí. Č má rádo také měkké i. Počí. Tak. A ještě tady je Nějaký stůl, takže to slovo máme tady. Tam je důležité to dlouhé U, které je s kroužkem stůl. Tak fajn, ještě se podíváme na řešení. Leží flétna, fíkus, počítač, stůl. Máme hotovo a máme správně porovnáno. Tak jak se vám dařilo? Skvěle, mám radost.